Dámy a pánové, vítám vás u našeho dalšího, možná posledního dílu ze série Mistrovství světa v ledním hokeji IIHF ve hře NHL 22. Dámy a pánové, vítám vás u velice, velice přetěžké situace, protože jak jsme si ukázali na konci předchozího dílu, dnes jsme ve vyřazovacích bojích a jdeme do souboje proti Kanadě, takže osobně jsem hodně přemýšlel, jestli zkusíme jít prostě full ofenzívu a budeme se snažit spolíhat na mě v té bráně, ačkoliv to není dobrý nápad, protože nevím, jak už to nehraju tolik, tak už to ani nemám jako tak úplně v ručce. A to je věc první. A věc druhá je, že nejsi, jako fakt jako ten spolek na mě není, ale věc druhá je, že si myslím, že jen tak bychom ani nezvládli propálit. Viděli jsme to proti Američanům, viděli jsme to proti Finům, prostě chlapcům se moc nedařilo, takže já jsem se rozhodl, že pravděpodobně celý zápas pojedeme ve 100% obranný módu a budeme se snažit vytřískat nějakou tu šanci, která třeba by i možná mohla vyjít, hoci jakhle vypůjčíme nějaké ty aspekty z finského hokeje a uvidíme, jak to půjde. Já jsem hodně na to zvědavej, myslím si ale, že už se dneska můžeme připravit na to, že začneme právě naopak sérii ženského hokeje, protože co si budem? Dneska to bude opravdu velmi, velmi, velmi náročný battle. No co už, dámy a páni. Nebudeme to zdržovat a já si tady zavřu okno a můžeme se na to honem rychle vrhnout. No a jakmile dokončím tady tu sérii, tak se jdu vrhnout na natočení Elden Ringu, abyste měli co nejrychlejší a uvidíme, jaké to bude, jestli se vám to bude líbit, jestli na to budete chtít koukat a tak dále, no, tam je to samozřejmě mnohem velmi složité. Každopádně jo, jak říkám, nebudem zdržovat. Já hlavně, když to vidím, já neskutečně závidím těm Finům, protože prostě vyfasovat Itálii, já doufám, že s tou Itálií rupnou, protože to je takovej dream pick, to mají prostě jedno kolo for free, ale jako zase na druhou stranu zasloužili si nejslabšího soupeře, že jo, když teďka byli nejlepší, tak no, jak říkám, nebudem zdržovat, jdem na to, minimálně když to nevejde nám, tak budu přát našim slovenským bratrům, aby se jim zadařilo. Každopádně, Ježiši Kriste, já už tam vidím toho McDavida, Crosbyho a McKinnona, je mi zle. To je něco, co jsem se těšil, že uvidím na olympiádě, ale teď, když to vidím proti sobě, mně je zlé. Mně je sakra zlé. To bude tak sakra těžký battle, já už vidím toho McDavida. Jak všichni ty tři hráči jsou úplně napěchovaný X-faktorama a u nás je to doslova jenom pasta. A nejlepší na tom je, že pasta má i nižší celkový jako nejvyšší hodnocení než kterýkoliv z nich. Což samozřejmě je jako realita, že jo, protože přece McKinnon jako s Crosbym jsou furt někde jinde. Crosby jako je už sice více defenzivní hráč, ale pořád jako velice, velice užitečný a kvalitní hráč, no. Každopádně obtížnost nám zůstává stále stejná, jedná se o plnou simulaci na 5 minut s obtížností All Star. Tak dámy a pánové, držte palce, protože my jdeme na to. Pro mě je to tak samotného taky dost těžké, protože jako když už si vezmu jenom ten samotný fakt, tak možná jsem mohl ještě trošičku proházet formace, že by nám to možná přineslo trošičku více štěstí, ale všem ten samotný fakt, že já když nefandím našim, tak samozřejmě fandím Kanadě a nebo Slovákům, jako tak nějak nikomu jinému, ještě pak se dají trošku Finové. Ježiši, který price, 50 čistých kont. Doufám, že to byla celoživotní kariéra, protože udržet vedení, no počkej, my nemáme vedení, takže budeme hodně budeme to hrát na opatrný, hra do šířky, rychle z pásma, podpora útoku, tak já bych to viděl, hra do šířky. Marchand teďka vyzkoušel tady, ale tady jsme se nenechali, každopádně měl se nechat spíš chytat Mrázka, já jsem si vůbec nehlídal.
Já jsem si vůbec nehlídal, abych byl kompletně transparentní, jak jsem se prostě nekoukal, kdo má chytat, já nevím, co jsem tady vymýšlel. Hele, dáme pas ve středním pásmu, zkusíme to, i když ne, dáme důsledné bránění, jo, pořád potřebujeme, aby tam nějaká ta ofenzíva vznikla, ale musíme být jako fakt hodně opatrný. Já už stejně vidím, jak dostaneme nějaký gol prostě z půlky, kdy tam prostě bude nějaká střela, v horším případě ještě teč. Hele, já si nemůžu ani přeházet formace. Krása, ta Kanada je hrozně rychlá, ale výborně, rozehraju, protože můžu. Hlavně jako už by to chtělo, ale fakt z naší třetiny, jo, jako něco tam trošičku vyzkoušet. Dáme takhle normálně 2-3, teďka tam měl Carey Price jako hodně pěkný zákrok. Dáme tady střední pásmo 1-4. Jak to půjde, teďka Krejčí a... O, ty vole, to vypadalo zakra dobře. Ale jo, je to ono, jako říkám, my se do těch šancí prostě nějakým způsobem určitě dostaneme. Teď jsem se bál, že Francouz nebude chtít dolů. Já jako on by to možná vzal na hůl, ale já jsem fakt radši šel dolů, protože už jsem viděl, jak tam někde nějak záhadně projede ten kotouč a já si potom akorát proženu kulku hlavou. Protože tohle z toho nebylo moc dobrý, no jasně. Hezký vypíchnutí. Máme. Nevím, kde kotouč Crosby. Tyva, teďka tady zase další tu na zákroku. Hele, chlapci, já si takhle úplně jako nepředstavuju defenzivní hru, že prostě jako se hraje jenom u nás, je tady takovýhle chaos, zaznamenali jsme tady teďka pár hodně pěkných zákroků a možná, že takhle jsme měli od začátku jako takhle defenzivně hrát i proti Finům a Američanům od začátku. Jo, tohle to bylo hodně pěkný, tady se nám to povedlo, jako to rozhodně jo. Ty krásu, ale oni jak tam v té Kanadě úplně všichni svítě nějakým X-faktorem, to je hrozný. Jako jasně, ono to ve finále asi nebude úplně takový velký boom, ale... Fakt sát, jo, ale pěkně, jako, hele, už ten samotný Priceovský postoj je absolutní bomba, jako a Priceovo postoj si budu muset právě i skopírovat pro další ročník, pro 23, kde už si ale tentokrát udělám asi většího brankáře a uvidíme, jak to půjde. A hlavně doufám, že se v ročníku 23 budou zase trošičku více zaměřovat na brankáře, že se tu hru posunou trošičku dál, co se týče samotné individuality hráčů. Protože ačkoliv, hezká lapačka. Já jsem úplně nezvyklý na to, že vlastně Francouz má obrácený guard jako jeden z mála. Myslím si, že v NHL jsou jenom 3 nebo 4 s obráceným guardem, z toho jeden je Vejmelka a druhý je Francouz, takže... Je hezký, že alespoň Češi jsou takhle trošičku jako jinačí v tomhle tom směru. Ono samozřejmě jako ve finále v tom nejsou jako žádné výhody nebo negativy, jo. Je to, jak vám to sedí. Jediný jako takhle, může vám to přinést výhodu v tom, že samozřejmě hráči jsou zvyklí spíše na klasický guard a tím je můžete jenom právě překvapit. Jo, že můžete mít i hráče, který je právě zvyklý, já nevím, třeba udělat kličku do backendu, kde právě trefí mezeru mezi betonem a lapačkou, ale tady budete mít vyrážečku, takže tu mezeru máte víceméně krytou holí, říkám víceméně, jo, takže tím byste ho mohli ještě, řekněme, trošičku džuknout, jo, a prostě takovýhle ty věci právě, že to je, že jediný, v čem to může být rozdíl, je právě to, v čem jsou právě samostatní hráči zvyklí. Ale jinak jako ve finále to samozřejmě není nic jako extra. Jo, není to nic velkýho. Ale taky to může jako zamíchat trošičku kartama. Jako přijde mi jako, že my se do těch šancí dostáváme, ale jsou to fakt jako, že takový velký pokusy na slepo, no. Hodně bych si přál, aby Filip chytil, dal úplně ten stejný gol, který dal právě proti Finům. Kde si to tam krásně, rychlejma, šikovnejma rukama vytáhl a trefil to místečko. To je to, co bychom potřebovali. Samozřejmě za předpokladu, že budou naši chlapci hrát kvalitní obranou hru, jo. Jako já, jakmile budeme výjist, tak házím udržet vedení a prostě plná betonáda. Teďka ještě nejedeme plnou betonádu, ale na nějakých těch 80-20, no, jedeme přibližně.
Jako zase to nesmíme přehánět, protože, hele, já jsem se mohl aspoň toho procvičit na nájezdech, protože jestli něco, tak tady asi půjdeme do nájezdu, no, jako v nejlepším možném znění, protože si nemyslím, že bychom byli jen tak běžnou situací schopni právě vyhrát. I když můžeme překvapit, teďka krásný blok, jako já jsem se tam teda přesouval, možná až moc agresivně, ale dopadlo to naštěstí dobře. Hlavně pozor, Kempný, super. No, Kubalík se teďka po dlouhé době trefil konečně, s tím, že to byl ale takový, řekněme, darovaný gol, kdy brankář hodně špatně rozehrál. Nejsem si teďka jistý, kdo to byl, myslím si, že to byl, že skoroval proti Edmontonu, tuším. Wow! Přikrej to, prosím. Holy moly, tohle to bylo už sakra děsný, tohle bylo už sakra děsný, tam jsem měl být ještě o krok víc vepředu, no. Ty krásu, já jsem se bál, že ještě přijde střela, než se Francouz hodí do výchozí pozice. Hele, zbývá nám necelých 20 vteřin, jako teďka by to hlavně, teďka hlavně neudělat chybu, žádnýho šatňáčka, prosím. Wow, pěkná vyrážejda, krásná práce. Hezky ho tam podrž, podrž ho tam dokonce. Ty krása, ty jsi měl takový štígro teďka, oh můj bože. Ty krása, my jsme měli teďka takový štěstí. Ty kráso. Oh my god, 7-7, tak to mi ani neříkej, ty krása, na to se musím podívat. No jasně, Crosby. Komu přihrával? Huberdo! Krásu, ale hodně pěkná akcička. My jsme nebyli vůbec jako nějak špatně postaveni. Já nevím, jestli Francouz, právě protože... What? Trošičku blbě přečetl situaci, kde má chytat, no. A nebo, já si myslím, že on se nedotkl. Nedotkl se, to byl čistý průstřel, těsně vedle lahve. Já ani nevím, jestli brankář tady má jako animaci, že by právě neměl tu ruku takhle daleko, možná že jo, možná že ne. Myslím si, že musí mít, každopádně hej, měli jsme fakt štěstí. Měli jsme teďka fakt hrozně velkou kliku. Marchand, McDavid, Marner a u nás Voráček, Krejčí, Pastrňák, no. Jako my asi lepší první formaci nesestavíme, jako jo, ale je možný, že nám to tam možná i trošičku packá Jarda Jágr, ale hej, je tam prostě ta možnost a já tam Jardu chcu, takže jako sorry, komu to jako nějak extrémně vadí, jako tak je mi líto, ale jak říkám. No. Hezky, hlavně v klidu, pánové, hlavně s klidem, první třetinu jsme zvládli. A to se mi nelíbí. Wow, tečovaná. Tady jsme nezasáhli lapačkou, ale byl to beton. Jsme měli štěstí, že nás to trefilo. Wow. Proč se tady Francek tak strašně divně přesouval? Proč měl takovou, já si říct, bugnutou animaci? Krásná blokáda. Přikryj to! Oh můj bože! Já jako jsem rád, že Francouz ten kotouč takhle hodně zbrzdil, ale ty kráso. Holy moly, to tam hezky propadlo pod nás, to jako hezky zajelo. Pájo, jako přestaň tady blbnout, jako já ti věřím. Jo, jeden gol už si spustil a ten se naštěstí nepočítal a to doufám, že byl poslední. Jo, tyčku už si dostal, ty už si vyčerpal všechny svoje životy. Ještě máš teda možná poslední, že oni netrefí prázdnou bránu, ale... Jako to je fakt maximum, jo, ty prostě nesmíš, musíme si to fakt pohlídat, musíme být opatrný. A tak strašně nemám rád, že mi takhle jezdí kolem té brány. Voráz, mně hlavně přijde, že i ty naši hráči jsou prostě mnohem pomalejší než ti kanačtí. Což je možná pravda. A do prčic, tak tohle byla velká chyba. Já se po to. Já se po to.
On mi to tam zarazil vlastní obránce, co dojížděl. To vypíchnutí bylo fenomenální. Já vím, že jsem to mohl zkusit chytit, ale já si prostě nevěřím. Já jsem ty nájezdy nejezdil dlouho a řekl jsem si, hej, zkusím to. Viděl jsem, jak on si najíždí, byl to McKinnon. Kdyby to byly jiný hráči, tak to možná jako i zkusím, ale McKinnon, který má přesně ten puk na špagátu. Jo, hele, koukněte se, úplně fenomenální, přesný, jasný vypíchnutí, i když je možný, že bych to chytil, no, že on by si najel a nic by nebylo. Ale... Schuster. Andrej, ty vole, ono prostě to jméno je prokletý, on nestačí Babiš, ty vole, on tady do toho ještě bude Schuster. Jak to prošlo hlavně? Jaj! No to ne, já jsem si říkal, to bylo skrz texturu a nebylo, ono to projelo pod pážem. A ještě tak natěsno to mohlo zahučet do tyčky. To je karma, nám se prostě vrátilo to štěstí. To je karma, nám se prostě fakt vrátilo to štěstí za ten neuznaný gol, každopádně já chci vidět tu situaci, co k tomu spěla, myslím, že to pokazil Voraz a pak už to jenom dodělal Schuster, no. Hele, Schuster. No dobře, tak to zvoral Schuster dvakrát, no. Voraz to tady ještě mohl zachránit, no, to neudělal, ale Schuster, kdyby rozehrál rovnou, neudělal tu koninu, co udělal, tak... Andrej! Pojďme vyrovnat, prosím! No tak ne. Já jako nechci jim dávat plnou ofenzívu, protože... To tady pojede prostě potom ve velkým, oni teďka aspoň bránějí. Wow! Ty krásu, tak teď jsem se tady musel jako docela hodně otáčet, obrana to tady naštěstí zvládla. To je přesně ono, jo, oni kdyby měli ofenzívu, tak teďka jsem to tam neměl pokrytý a ta přihrávka prostě zase zpátky by prošla. Yes! Ty krásu, Martin Nečas, jak se tam hezky vytáhl, jak se tam krásně poptáh. To je vončo, jsme se zpátky, nádherná šikovná práce, krásně. Krásně využil délku svých rukou a čepele a nádherně tam našel skulinku. Právě se tady to se chytá fakt jako blbě, tohle to se chytá fakt hodně blbě. Wow, hezky. Dnešní duel bude opravdu jako dramatično. Bude dramatično. Hele, a Schuster má asistenci, no hele, nějakým způsobem si to vykompenzoval, ale dej gól. Jo, dej gól a uznám ti to jako plnou kompenzaci. Jinak ne, udělal si tam velkou dvouchybu. Takže tak, no, škoda, že ještě k tomu to vypíchnutí, co by se mi počítalo jako zákrok, tak teďka se mi jako zákrok nepočítalo, že jo, proto nakonec si skončil v bráně a teďka velká šance. A hlavně u svýho kariérního brankáře by jsem strašně chtěl tenhle ten X-faktor, co má Carey Price, ale hlavně největší ironie, že vy, abyste získali ten X-faktor, tak musíte vyhrát Stanley Cup, což... Price Stanley Cup nevyhrál. Takže by to přijakový na jednu stranu trošku funny. A druhou stranu mi to hrozně mrzí, že právě taková absolutní klasa, jako je zrovna Price, tak nebude mít Stanley Cup. Má tuším zlato z olympijských her, má i z mistráků určitě. A myslím si, že i z mladších ročníků, ale bez tak. Tyjo, teďka by to chtělo možná tu plnou ofenzívu, no. Ale já se bojím si s tím hrát víc, protože mi se docela i líbí, jak teďka chlapci hrajou. Jsou relativně dosti zodpovědný, takže... Dobrý, to budeme mít. Jsem se k tomu bohužel nedostal, nedá se nic dělat. Pojď Nečas, já věřím, že tam zvládneš ještě šoupnout ten jeden pěkný. Krásná stahovačka, škoda, ta střela nevyšla. A teďka ještě Hroňas, ty vole. Já jsem dneska asi takový trošičku vulgárnější než běžně. Teď rozehraju naslepo. Výborně, byl tam zase Martin. Chtěl by to, aby Pastel něco předvedl, ten dlouho nic neudělal. Teďka Jarda Jágr tam hezky zkusil, škoda tam nepřišla dohráška. Ty krása, hezky tam do toho šáhl Kanaďan. Ještě Nečas, Hronek, O'Reilly, no. Ale hele, jako nevypadá to špatně, ta přesilovka nevypadá špatně. Chlapci produkují docela kvalitní šance. Jarda Jágr, zase Nečas ten je snad celou dobu. Ten dostal teďka příležitosti, no dobře, tohle to byla velká chyba. Ještě budeme mít poslední rush, tohle to si vem rovnou sám. Poslední šance, poslední rychlá šance.
Jarda, zase nečas, ten to zkouší hodně sluhlu, jako vypadá to, že ten je že Martin je opravdu hodně při chuti. Možná, že až moc, protože ta střela. No, tak nic. Ach jo, mě se hlavně líbí, ale jak Hoover kompletně ignoruje, že tam do něj prostě jede obránce a... Ale tohle byla perfektní střela, no. Tohle byla jako perfektní střela. Já jsem mohl být sice o krůček dál, ale... Já jsem jako ve finále nebyl nějak špatně postavený, no. Tohle byla perfektní střela. Si to tady ještě dotáh. Jako ten krok vepředu jsem ještě mohl udělat, já už jsem měl joystick, ať udělám ještě ten krůček. Jako jasně prostor tam je, ale to je na obou tak nějak stejně, no. Tohle to bylo prostě o tom, aby tam Francek dal tu ruku. Vidíte, že on prostě měl šanci zareagovat, jo, když se podíváte, tak prostě on tam tu ruku dá úplně v pohodě, ale je to prostě perfektně trefený růžek. Já nevím, jestli Francek má trošičku problém s těma střelama. On je právě problém, jak říkám, že tady prostě nehraju za svého golmana, já nevím, co od něj můžu očekávat úplně, nevím, co od něj naopak jako očekávat nemůžu. No jo. No jo, no a jsme zase zpátky u toho, že budeme se dotahovat, no já se bojím, že my nedáme, ale druhý gol. Já se bojím, že ten jeden, co jsme dali, je fakt možná i maximum, wow. Pěkně, pěkně, pěkná vyráže jde. Tady jsme zúžili úhel nejvíc, jak jsme snad mohli. Já nevím, zkusíme standardní. I když ne. A necháme ten opatrný, uvidíme ve třetině, wow. Ty vole, já jsem se nemohl jak dlouho pohnout, naštěstí zase dopadlo dobře, zase pár pěkných zákroků od Francouze. Jako jenom ten druhý gol je Francouze, no, ten první samozřejmě ne, to byla velká škoda, alespoň tady vidíme, že jako kdyby jsme šli za stavu 1-1 někam, tak asi by z toho nic moc nebylo, já si myslím, že teďka Kanada bude už asi více bránit, Pasterňák má zatím jenom -2 v tabulce pravdy, zatím to je velká škoda. Chytil, pojď, chytil Manie! Tyhle, hezký pokus, ale to je ono, jako musíte napravit se takhle, no. Musíte se snažit najít právě ty skulinky na vzdálenější tyčce, to si myslím, že bude možná i jediná naše šance. Protože jako opravdu Kanada si hlídá tu bránu, brání dobře, ale zároveň umí i velmi, velmi kvalitně zaútočit. Mě fakt mrzí, že jsme prostě dostali takovýhle laciný gól, no. Prostě ten druhý gól je neskutečně laciný, ale jako... Ani nemůžu bohužel říct, jestli by právě ten kruček dopředu znamenal rozdíl, protože jsem viděl, jak prostě se pohybuje Francouz prostě, jak prostě je s tou lapačkou pomalej. Si myslím, že by to taky nepomohlo. Hezky, to je ono. Nepustit ho ani k té střele. Škoda, že se vám to nepovedlo s Huberdouem. Šustr, že by? A ty kráso, Šustr na Šimka, pokud se nepletu. Ale hezký, tohle bylo hezký, no, bohužel tyho Carey Price je docela pověstný svojí bytou lapačkou, takže. Další smolík pro nás, hele, jako jestli bude ten stav furt takhle nějak 2-1, tak si myslím, že jakmile budeme v půlce třetí třetiny, tak tam asi hodím plnou ofenzívu, no. Zkusíme to, škoda. Ještě takhle jim dát čatňáčka, to by je určitě rozhodilo, Kubalíku rozehraj, ale ne, to si měl na druhou stranu, ne k Teodorovi. V 15-13 už začínáme být i ofenzivně aktivnější, no, ale to my býváme často, bohužel prostě ta produktivita tam není, ale hele, byl tam ten jeden gól, furt je to docela dost vyrovnané utkání, Kanada nebyla, Kanada teda nebyla perfektní, jo, měla tam jednu prohru, takže... Já ani nevím, jestli můžu říct, že to byl můj gol. Protože... Tady byl přesun. A já jsem ještě dojížděl z té první reakce. A ještě Francouz se sotva
sotva vrátil do výchozí pozice, kdy reagoval na tu zblokovanou. No tohle, ty kráso, no tak hele, jako, já jsem řekl něco, ale my tady musíme to, no. Zkusíme tady od modré k modré. Tady dáme tlak. A 1-2-2 agresivní. Dáme 1-2-2 červená, zkusíme schválně. Dva góly už asi nedáme, no. To mrzí, já jsem prostě nezachytal proti větším jménům nějak dobře, ale zase je pravda, že my jsme vždycky dali proti silnějším celkům jenom jeden gol. Ty kráso, tam kdyby teďka u té brány někdo byl. Jaj, takováhle dorážková šance, to se prostě nevidí, obzvláště ne u brankářů typu Price, který mají prostě vysoký hodnocení. Dobrý, ale jsme to nějak pokryli, sice mi přijde, že Francouz hrozně žongluje s tím kotoučem. A možná se mohl udělat to, že po tom gólu, co pustil, že by ho vyměnil s Mrázkem. No. Já tady pořádně ani nevím, kde ten kotouč je, protože on se permanentně před tou naší bránou plíží zleva doprava, zprava doleva. Taky je možný, že jsem s tou Kanadou udělal chybu a měl jsem jít takovou plnou ofenzivu od začátku. Jo, protože jako když si to vezmem, tak jako oni i v té obrané fázi umí trošičku zatlačit chlapci, ale... To Smolík, no, to tady nechápu moc vůbec pointu té přihrávky. Škoda, že Jardovi ujel kotouč, nebo spíše, že přišel o kotouč. McKinnon. Další pěkný zákrok z naší strany, tuším, že to byla maska dle zvuku. Zase, když ono to jako kolikrát udělá zvuk, jako kdyby dostal do masky při tom... Přitom to bylo do hrudi. Budeme mít další přesilovečku, jako pánové, pojďme toho využít, pojďme tam asi revírovat. Mě by teďka zajímalo, jak se dal ten kamerový úhel, jestli to bylo, že já bych si zahrál za toho útočníka, to by bylo fajn docela. By bylo cool na jednu stranu. Jsme měli jednu přesilovku a měli jsme jenom jednu střelu, jo, tak to je docela smutný, ale. Nebo jestli se to tam ukazovalo. Pojď Krejčí, pojď, hele, potřebujeme ten kontaktní gol, jak my dáme kontaktní gol, já věřím, že dáme další. Další přesilovečka. 5-3, jestli z toho nepadne gol, tak já už nevím. Já jako jestli tady ten zápas vyhrajem, tak já tady budu asi skákat, jako kdyby jsme vyhráli na Gano, protože... Yes! Krása! Nádhera, Ježíši Kriste, jo! Jo, tohle byla nádherná akce, nádherný, pojď sem, kam jdeš. Price nevěděl kam, nakonec Krejčí našel krásně tu skulinku, tu troufám si říct si mezi vyrážečkou, nebo mezi lapačkou a betonem. Moje chyba, já si to teďka pletu trošičku s Francouzem, nádherně. Nádhera, pánové, a pojďme, prosím, já vás žadoním, to byl nádherný gól, pojďme, ještě máme furt jednu přesilovečku. Pojďme ještě vytrastat ty Kanaďany, pojďme, Pasta si dal asistenci, to je ono. Ty krása, teď tady už zase mělo docela pěkně rozkombinováno. Jako musím říct, že Kanada možná i pomalu nejlíp kombinuje ze všech celků. Ale ty kráso. Pojďme ještě tu přesilovku využít. Pojďme ještě využít, já v to věřím, jo. Dali jsme to jednou, dáme to po druhý. Dobře, takhle to úplně nepůjde, jako jednak se připravujeme o čas, druhak dáváme zase šanci jim. Hezky Krejčí, krásné. Tohle už nebylo tak krásný, už jsem se bál, že mi ho tam zasuneš sám, já jsem nemohl vůbec rozehrát. A myslím si, že kdybych naopak rozehrál, tak bych se dostal do docela ne úplně závidění hodné situace, protože bych se nedělil, bychom si ho tam srazili o Krejčího tělo sami.
30 sekund. 30 sekund z naší přesilovky. Pojďme. Střílej! To jsi měl střílej dřív, Palate! Nahraj to tam! Yes! To je ono! Yes! To je ono! 3-3, to je ono, pánové, to je ono! Nádherná práce, nádherná souhra, absolutní paráda! To je šmakovina! Tak se mi to líbí, já se fakt bojím těch nájezdů. Já na ty nájezdy nejsem ready, já je hlavně nevychytám. Krása! Tyjo, já už jsem chtěl řvat na Paláta, ať udělá ty 2-3 kroky zpátky, aby mu to tam mohl nahrát. Nádhera, krása! Krása, to je ono, kompletně zúročený přesilovky teďka. 2 ze 3 zúročenek, 10 minut dokonce zbývá, já už to nebudu měnit, mně se líbí, jak teďka chlapci tlačej. Mně se líbí, jak teďka chlapci tlačej, nádherně to vytáhli. Pojďme pánové, hele, neustupujeme v tom tlaku, makáme dál. Tohoto se mi nelíbí, tohoto se mi vůbec nelíbí, Kanada jako tohoto si myslím, že probere a oni pojedou taky ofenzívu, protože přeci jenom, jako tady do toho prodloužení se mi úplně nechce. Jako nevím, jestli to tady EA náhodou nemá udělaný jinak, že by se právě jezdilo prodloužení do nekonečna, že by nebyly žádný nájezdy. Ale já na tom nechci úplně spolíhat a nechci právě jako Kanadě dávat šanci na střelby. Já tady měl Francouz strašně velký zpoždění u toho přesunu. Oh, come on! Prčic! Já jsem tady jako furt byl připravený na tu střelu, kdyby šel backendem. Já jsem jako se nechtěl úplně zatahovat, no. Ale jako tady, i kdyby ten přesun udělal dřív, tak si myslím, že to jako... Když ono to nebylo zase o tolik, no. Kráso, fucking McDavid. Jak můžu změnit formace? Jdeme upravit, já jdu vystřídat golmana. Do prčic. Počkej, to nefunguje. Já nevím, co mám udělat. Tohle se mi nelíbí, tohle se mi vůbec nelíbí. No a už tam mám mrázka, dobrý. On to samozřejmě chtěl pozastavit tu hru. Ježiš, teďka se sem jako na prášky z toho mrázkova postoje. Hezky. Nerozchytaný mrázek teďka zaznamenal hodně pěkný zákrok. Zase to musím uznat. Pojďme pánové, já nám věřím. Zacha do prčic, ta Kanada týma teďka jede fakt jako plně. Já nevím, co mám udělat víc, jako mně se líbilo, jak teďka chlapci jako zamákali samozřejmě přes přesilovky, ale... A ne, já tady asi nebudu nic změnit už. Odmodrujeme, hele, 3 hráči vysunutí, zkusíme jak to dopadne. Zkusíme jak to půjde. Tlak ne, tady jsem zámek z levé strany. Pojď Mrážo, musíš pochytat. Nesmíš si dovolit pustit. Hezky. No ale jako nám zbývá 2,5 minuty, my to asi nesundáme. Já se za sebe normálně neskutečně stydím. Prostě o jeden gól.
Ten jeden gól, co dal Marchand, ten bejt prostě neměl, ten bejt neměl. Tam už to prostě nepohlídala obrana, ten McDavidovo gól, ale tohle se mi taky nelíbí. Co tady je zase bordel před naší bránou a na to, z toho jsou prostě problémy. Já bych rád... Jak odvolám brankáře? Já nevím, jak odvolám brankáře, takže... Jo, jasně. No, tak to jsem si vybral tu nejlepší možnou chvíli. Já jsem furt doufal, že jim to třeba seberou. Hlavně já už jsem byl na půli cesty, když oni přišli o ten kotouč, já už jsem nechtěl jít zpátky. Já už jsem byl moc línej. Ale já jsem si taky myslel, že on pojede sám už. Jo, já fakt hraju za Vorase. Kámo, kdo tam furt zůstal? Já se z nich poseru. To je hrozný pohled, ale zase na jednu stranu docela cool. To je jako docela cool na jednu stranu, no tak tohle se mi vůbec nelíbí. Tohle se mi vůbec nelíbí. Ale proti! Ježiši Krista, nemáš bruslit s ním! Já se z nich poseru! Já nemám slov. Já nemám slov. Mně je zle. Mně se chce blejt. Mně se chce blejt. Kurva, víš, že tam nemáš brankáře. Nemůžeš ho prostě pouštět metr za metrem a ještě mu nechat volný místo ke střele. Můj bože. Tak se no zlatý medaile je pryč, no. Tak se no zlatý medaile je pryč, hele, počítali jsme s tím, dostali jsme Kanadu, s vyřazením se fakt počítalo. Chlapci hráli docela pěkně, ten pohled na to bije pročko byl zajímavý, myslím si, že bych to možná mohl zkusit i aplikovat na Matiase, myslím si, že by to nemuselo být špatný. Byl to hodně zajímavý pohled, na jednu stranu pak ale moc nevidíte. Ale do prčic, já jsem měl takovou radost, když jsme dokázali vyrovnat. A oni prostě bruslej s ním, no, oni ví, že nemají brankáře a bruslej s ním. Šia Theodor 0 plus 2. Brett Marchand 1 plus 1. A McDavid bude dvougólovej, že jo. Dva plus jedna dokonce, no. Prčic, já se poseru. Já se zblázním normálně. Ach jo. Ale jo, takže vypadli jsme my, vypadla Amerika, vypadlo Slovensko a vypadla i Itálie. OK, Finsko, Kanada, uzavřete svoje tipy do komentářů. Já si myslím, že Finsko postupuje a postupuje i postupují Švédi. LOL, hele, jaký mám dobrý odhad. A teď si myslím, že vyhrajou Finové. Švédi! Joj, dobře, tak ten odhad nemám úplně největší.
Každopádně gratuluju. Každopádně gratulka. Každopádně gratulka, no. Gratuluju vítězům. Nakonec od nás byl nejlepší Jarda Jágr, který si připsal 2 plus 6, takže jestli tady někdo chce nedávat procenta bral Jardu, tak tady vidíte, jakože přeci jenom svůj důvod to mělo. Mělo to svoje opodstatnění a zároveň i funkční opodstatnění. No nic, každopádně, dámy a pánové, tohle bude kompletní konec téhle série. Já jsem rád, že jste se na ní koukali. Měla neskutečný úspěch, každá epizoda měla přes 2000 zhlédnutí. Byla to absolutní bomba. Série mě hodně bavila. Mrzí mě teda, že se nám nepodařilo dostat se dál. Věřil jsem, že bychom mohli se celkem dostat dále. Ano, jako mohl jsem zachytat líp, to rozhodně. No, rozhodně, teďka ta Kanada, jsme byli hodně blízko. Na druhou stranu si myslím, že bychom vypadli tak jako tak, že bychom prostě chytli určitě Finy nebo něco takového a šli bychom se hezky klouzat, no. Šli bychom se poté hezky klouzat. Každopádně stejně jsem slyšel, že tady prej není ceremoniál, kde se předávají medaile, což je za mě absolutní škoda, že se to prej prostě ta hra jen tak utne a není nic, což mě hodně mrzí a myslím si, že jako EA si tohle to EA mohlo dodělat. Každopádně my se uvidíme u ženského hokeje, kde pravděpodobně zkusím v roli trenéra, který teďka i jako v realitě bohužel teda skončil, ačkoliv to byl trenér po dlouhý době, který měl hodně slušný výsledky. Hodně se spekuluje, jestli je to opravdu kvůli zdravotním potížím, které sám zmiňoval, nebo je to kvůli tomu, jak si na něj některé hráčky za jeho chování stěžovali, ale jako co osobně, já mám svoje zkušenosti a myslím si, že by to tak i mělo být. Tak prostě takovýhle ty sporty týmový, že to hokej, fotbal nebo tak, obzvláště hokej, tak trošičku více v některých ohledech by měly připomínat armádu, kde by prostě měla být ta disciplína a trenér by měl mít své velké slovo. To, že to některý ženský neudrží, je sice smutný, ale hold by to tak mělo být, no. Každopádně jo, dámy a pánové, já jsem rád, že se vám tady ta série líbila, určitě mě sledujte na ostatních sociálních sítích, pokud to ještě neděláte. A já se na vás budu samozřejmě těšit zase u nějakého toho dalšího videa. Tudíž zdarec.